Společnost Unicareal si vám dovoluje nabídnout rozlehlou a jedinečnou nemovitost k bydlení s možností rozvinout například i své podnikání v městě Oslavany. Tato lokalita vás doslova chytne za srdce svojí přírodou, historickými kulturními památkami, které určitě stojí za zhlédnutí. Najdeme zde i místa, kde se vaše děti hravě zabaví a vy budete mít spoustu času pro sebe, anebo můžete společně s rodinou projet místními cyklostezkami a prozkoumat krásy přírodního parku Oslava. Pokud dojíždíte do Brna, do půl hodiny se s určitostí dostanete do metropole Jižní Moravy. Určitě vám neunikne, že tento dům čeká na partu šikovných lidí, kteří vám pomohou předělat vaše sny v realitu. S novým majitelem a jeho invencí získá tato budova po rekonstrukci nový rozměr a originální podobu. Ať už objekt s pozemkem zrekonstruujete k bydlení pro velkou rodinu, či zde založíte sídlo firmy, nebo tuto stavbu předěláte na penzion pro turisty, bude to určitě zajímavý počin. To vše záleží jen na vašich představách, nápadech a konečné realizaci. Kousek od domu se nachází autobusová zastávka, která vaše děti doveze do místní školky a nové základní školy. Pokud vás tato nemovitost oslovila, neváhejte nás kontaktovat, na prohlídce se dozvíte mnohem více.